Je už 17 let cena děl. Vítejte! Prosím pěkně, rovná třetina všech udělených hlasů. Takže cenu děl v kategorii posluchačů Českého rozhlasu dvojka obdrží Tango Havlíčku Brod. Chtěl bych říct, na celou historii ceny byl největší počet nominací, co by bylo na jednoho nominovaného, na jeden subjekt. Přichází Pavel Beck. Přichází pomalu, protože rychleji chodit, jak by řekl jeho kamarád Pavel Klempis, neumí, oni si ze sebe dají legraci. Dokonce minule nebo předminule se nám na jevišti Národního divadla v té historické budově Pavel Beck natáhl. Vzpomínáte na to, spadl, já jsem k němu přiskočil, všichni v hledišti udělali a Pavel Beck se otočil s tou holí a řekl, to nic, takhle padám sedmkrát denně. Pavel Beck. K tomu máme naše jméno. Šperice. Pavel Včela, Geles, dobrý den. Gelesko. Pavel Klempis. Dobrý den, zdravím vás a ještě nám tady chybí Tomáš Lekl. Pavel Včela je za 350 kurýrů, kteří vozí po celé republice 6 týdnů zdarma. A Tomáš Lekl je ředitel firmy, která dělá tu aplikaci, tak aby se ta přání dostala k lidem. Daruj hračku. Jenom hlavně to bylo hraček za 6 nebo 8 milionů korun pro mnoho tisíc dětí v dětských domovech. Za posledních pár let je to v desítkách a desítkách a desítkách milionů korun, což zařizují kromě jednoho jediného chodícího manažeři na vozíčkách, kteří se rozhodli životem neprobrečet, ale prosmát. Já chodím strašně pomalu, protože jsem línej na krok. No já musím vzpomenout na to, když se tam natáhl, tak na vozíčku, dej mu pán Milan Kvačko, když ještě žil, tak na vozíčku byl kousek od Pavla Becka, takhle měl ruce, protože se nemohl líbat. Pavel se tam natáhl, ticho v Národním divadle, a Milan povídá, no já mu teda pomáhat nebudu. Já, že jsme tu byli víckrát. A to nejvíc, co mám na srdci, to bych chtěl říct, že jsme tady dneska naposledy, protože v duchu a rámci fair play, tak není fair, abychom vystavovali vás kolegium, kterému hrozně děkuji za to, že jste nás vzali v úvahu tolikrát, krajským kolegím, za to, že nás také mnohokrát vzali v úvahu. A chtěli bychom uvolnit ruce i vám, dětským domovům. Je tady někdo, kdo vás nominoval? Zařvěte, ne trochu? No to byl křik. Tak zkuste jenom vy, co jste nominoval Tango, říct ty jo. Jenom vy. Raz, dva, tři. Jo! Někdo. Takže vám děkujeme, protože to bylo skutečně těch 143 nominací za celou tu dobu. A není fér, abychom zabírali místo dál, protože my víme, že byste nás nominovali příště. A mohli byste se dostat do situace, že v případě ne, takže by vám to bylo třeba nepříjemné ve vztahu k nám. Ne, tímto vám dáváme svobodu a strašně děkujeme za ty uplynulé roky a za ty uplynulé nominace. A vám všem slibuji, že Daruj hračku tady bude, dokud to bude potřeba, bohužel to zatím potřeba je. A součástí všech materiálů do všech domovů od ročníku 2017 bude naše v podstatě podmínka, že nás domovy nesmí nominovat na cenu děl. Kdyby se tak stalo, tak prosím vás, kolegy, abyste to ignorovali. My víme, že domovy by to jistě rádi udělali. A tak, jako to řekl někdo přede mnou, tak tu nestojím za sebe, ale stojím zde za kurýry GLS, kteří skutečně jezdí zdarma. Stojím tady za Lexis, ale hlavně za co tady stojím, tak tady stojím za ty tisíce jížků po celé České republice a stovky našich partnerů, kteří nám stojí po boku, i když většina nás sedí. Taky poprosím a pokusím se o jedno moudro na závěr. Je jedno, co děláte, anebo co děláme, ale dělejme to, ať jsme. A chtěl bych vám popřát, abyste nezapomněli mít v životě dvě odvahy. A tou první odvahou je mít sen, a tou druhou odvahou je mít odvahu si ho splnit. Děkuju moc krát. Tam pro hlavičku Brod.
My jsme zaslechli od Pavla Klempíře, že děkuje všem kolegím za ta léta, která hlasovala. To byla... Tedy není rozdíl mezi tím, kdo jakou má funkci, ale tím, co prospěch udělal. A jak to dopadne letos, to nám opět prozradí jeho eminence Dominik kardinál Duka s bílou grandi Jensen. Profesor Ivan Wilhelm, kandidát věd, rytíř papežského řádu svatého Žehoře, velikého, za svůj... Já jenom bych chtěl dodat, že jsem měl tu čest i možnost poznat pana profesora Wilhelma v roli rektora Karlovy univerzity, ale i pak i v dalších letech. A chtěl bych mu poděkovat. Dovolte tedy, abych poděkoval za udělení této ceny, poděkoval všem, kteří se podíleli na tom rozhodnutí, aby tato cena byla udělena mně. Stejně tak bych chtěl říct, že je to veliká pocta a že je to čest pro mne. Především, nebo i z toho důvodu, že kdo tuto cenu, které jaké osobnosti tuto cenu přebírali už v minulých ročnících. Tedy ještě jednou srdečně děkuji. Jako když někdo moderuje volbomis, říká to každý rok a říká dívka s číslem 1 má ty a ty míry, tak mi budeme říkat mecenáš, ten a ten udělal to a to a budou sem přicházet, je tady velké finále Grand Prix Dieu, prosím jmenované, aby postupně se tady na scéně vedle sebe. Základní nominací do dětských domovů jí získalo Tango Havlíčku Děl. Všem těmto přítomným dobrodivcům, mecenášům a dalším vlídným lidem bouřlivě zatleskat, oni budou mít radost, budou se usmívat a tak vznikne ten krásný snímek. Takže třeba to. Děkujeme. Díky.